Ahoj, vítejte u dalšího videjka. Tady to vypadá, že budeme vyvolávat duchy, ale ne, budeme si rozbalovat tyhle všechny krabice. Takže tyto krabice už mám doma další dobu. Začneme teda tímhle. Tohle mám objednávku na doplnění zásob z Renovality. Věci, které používám pořád dokola. Jo, mám tady denní krém, pak tady mám dotek slunce a to je něco, co zkouším poprvé. Je to tónovací mlha, měla by jak kdyby dát takový nádech jako opálení tomu obličeji. Tak to jsem zvědavá, to budu určitě hned zkoušet. Doufám, že mi to jen nechytne při mém přenosu. Další věc, kyselina hyaluronová, to je náhradní baleničko. A pak tady mám dvě svíčky sojové, které teďka zkouším od nich. Jednu si asi nechám a jednu budu mít jako dárek. Takže tady mám vanilkové jablíčko. Mňam. Já mám prostě takový problém, abych ty svíčky chtěla jíst. A úplně jde vidět, že to jsou prostě homemade, handmade, takové svíčičky. To mají takový stromeček. Super dostomilé. Vrátím se tady zpátky. A ta další. Takže tohle jsme měli vanilkové jablíčko nebo co. A tohle mám vánoční cukroví. Boží, vánoční cukroví, tak je tam ten stromeček. No, úžasná. Já nevím, jestli to není. Tak, to byl ten balíček z Renovality, říkám, jo. Bylo to hlavně na doplnění zásob, protože jsme tam vychytali 25% slevu, což je snad úplně největší, co zatím měli. Většinou mají tu slevu 21%. A takže tohle byla zatím úplně největší sleva. Další balík začnu tímhle. Mám tady ještě teda dva balíčky ze Zalando Lunch klasicky. Tenhle už mám rozbalený, protože já jsem si jednu z těch dvou věcí chtěla už vzít sobotu, ale nenadchla mě ta věc, takže nenadchla mě ani jedna a mám tam kabelky. Měly to být jako černé klasické kabelky, líbily se mi obě, říkám, zkusím, ale když se mi rozbalila, tak se mi prostě nelíbila už ani jedna. Tady k této je takový řetěz a ten je fakt strašně těžký, jako tím normálně by zabil člověk a fakt strašně těžký řetěz a je hrozně velká, je hodně mohutná, já jsem myslela, že bude trošku menší a prostě ten řetěz je tam mega, mega mohutný. Já ještě tady zkusím si dožnout to světlo, protože se mi zdá, že to je hodně tmavé. Ale tak to budu mít tak za sebou, no uvidíme, uvidíme, jestli to pomůže. Takže je tam taková jakási kočka, tady nějaká puma. Nepomáhá to světlo, že já bych ho potřebovala tady, tady nějak do prostoru. Vydrž? Jo, super, paráda světlo, takže mám radost. Takže ještě jednou ukážu tu kabelku. Tady jako nějaký ten černý panter. Líbila by se mi, ale říkám, ten řetěz je tam mega těžký. A možná bych si přála, aby byla ne tak moc mohutná, jo? Že je strašně i takto široká. A ten řetěz je šílený, teda to je jak na Mikuláša budou chodit čerty s takovým řetězem. A tu druhou nemám vybalenou, ale už se mi nelíbí, jo, přesně sáček je taková. Spíš bych si přála, aby měla, já vím, že jsem to samozřejmě tak objednala,
ale asi bych chtěla spíš se stříbrným tímkováním a prostě tady ten pásek a všechno na mě působí, tak nevím. Prostě ani jedna mě v reálném životě nezaujala, takže jsem zklamaná. A budu muset hledat dál svoji vyvolenou černou kabelku. Nemám prostě černou kabelku. Koupila jsem si zelenou, ty vogo, a nemám klasickou černou. No super, a teďka jdeme na hadry. To mám nejraději. Hej, děcka, mi se dneska stal takový trapas. Já jsem, že si vytahovala to oblečení po zimě, víš, co myslím. Zimní oblečení po létě jsem si vytahovala a to letní schovávala. A dneska jsem měla na sobě tričko, no takový tělko, jakože rolák bez rukávu. A měla jsem ho celý den v práci, no a než jsem šla domů, tak jsem se viděla v kuchyňce v odrazu mikrovlnky, že to tričko bylo úplně průhledné. Jak už prostě má něco za sebou, tak bylo úplně průhledné, že mi viděli úplně všechno, jak vypadá nahá, takže to tričko už jsem vyhodila a objednala jsem si další pět triček. Já vždycky jako něco vyhodím a něco se objednám. Tak jo, tak začneme, co tady mám. Džínová sukně, teďka jak se prostě nosí takové ty dlouhé, jakože mám džínové sukně, ale tohle je jiná délka. A já mám podobnou sukni, která není džínová, ale je podobného střihu, tak a celkem mi sedí. Takže je to taková to, oh no, není vůbec elastická. Do prdele. No tak to nevím, kámo. Má tady dole takový rozpareček, ale není elastická. A zdá se mi, že to bude velký špatný pro mě. Jo, ale chápeš, jaká je to sukně, prostě takové nosí. Takže džínová sukínka. Další, něco takového bežového, asi taky sukně. Ukáž, nebo ubrus, těžký, ne, sukně. Také není elastická, ale už vypadá trošku větší. Jo, to se mi teď líbí prostě na podzim. Ježiši, ale ona je podšitá takovým umělinovým materiálem, že já už se vidím, jak se mi v tom prostě potí prdel. Dívej se, to je normálně šusťák, takže to není moc dobré, no. Jako sedět v tom v práci, tak a ještě třeba silonky mít na sobě, jo. Tak to se zblázním. No, jako hezká, uvidíme, co s tím půjde udělat, nebo jestli mi vůbec bude, zdá se mi to dneska všechno nějaké malé. A další karovaná věc. Asi taky sukně. Hodně si jedu teďka to kárečko. Ano, ale to jsou téměř identické sukně, obě dvě vevnitř mají ten šusták. Co s tím mám dělat? Já to ještě jako kdybych se rozhodla, že si to nechám, tak to normálně odpážu. Protože to je humus, v tom nechceš jako sedět. Můžeš mít prdel jak pavián. A tam to mám 46, tohle mám taky. Je to stejná značka, takže téměř identické sukně. Já jsem fakt zvláštní. Další sukně? No tak jako dobré, že teď jsem si objednala pět triček, když mám jako samé sukně a mám pak co k tomu nahoru. A tak pozor, to je sukně. Třetí bežová sukně v řadě. No, trošku mě nervozně, že jsou strašně z pevného materiálu a nevypadají, že by chtěli úplně nějak povolovat. Tato sukně není podšitá tím tou šílenou látkou, takže to je fajn. A ještě tam mám něco? No, ještě něco je. Jo, ještě tady mám svetr, protože jsem někam šla a chtěla jsem si vzít svetr a zjistila jsem, že mám různé svetry, ale nemám bežový svetr, což je, nebo takový krémový, což je hodně takový základ. Ještě ten svetr je strašně příjemný. Teď jsem prodala na Vinted svetr, co jsem měla od jedné svojí. Pro
dělají krátké. Já jsem dneska si chtěla koupit i to tričko a prostě všechno je crop top. I ten svetr je crop top. A zdá se mi, že je teda gigantický, nějaký extrémně velký. No, tak to je škoda, ale prostě uvidíme. Ty sukně jsou třeba do pasu, tak uvidíme, jak to nakombinujeme s těma sukněma. Každopádně říkám, i to tričko, když jsem si chtěla koupit, ty si chceš koupit tričko s dlouhým rukávem a oni ti ho udělají po prsa. Tak jo, děcka, jdu teda zkoušet. Outfit číslo 1. Jako samozřejmě vidíme, že ta sukně je hodně těsná, že v ní jsem hodně napresovaná. Asi kdybych si sedla, měla se rozjede ten zips. Uvidíme, jako oblec se mi oblekla, ale říkám, že nejsou vůbec elastické, takže jsou takové pevné. Tohle je ten svetr, je teda takto kropnutý. A jako s tímto dohromady se mi to líbí, je to, asi to k tomu jde. Všechno dneska budeme mít do takovýchto barev, takže já teďka se vždycky vystřihám jenom ty sukně a uvidíme, jak budou sedět. Jako vidíš, že je to takové hodně nepřejícné, když je to, jsem v tom takto napresovaná. No, když je to nějaké to kárečko, nebo je na tom nějaký vzor, tak to hned prostě líp schová to břicho, mi přijde. Samozřejmě tady to jsou ty sukně s tím nechutným materiálem podšitým. Takže to je jediné, co mi tam sere. I teďka prostě, jak tam mám ty silonky, už mi to prostě žere. Takže jedině by se to muselo prostě odpárat nebo ustříhnout. Fakt to tam nechci a nevím, kdo to teda vymyslel a řekl, že to je jako dobré, jo. Ale jinak pěkná sukněnka. Samozřejmě se taky podívám, kolik ta sukně stojí peněz, protože já nebudu, ale on určitě nestane moc peněz, ale chápeš to, že kdyby to byla prostě sukně za nějaké peníze, tak já asi nebudu si to tam stříhat, ale prostě jestli to je šun za pár korun, tak to ustříhnu. Z nějakého důvodu se mi tato sukně zdá snad menší než ta hnědá. Problém je, jak je to tam teďka ten uměný materiál, tak se mi ta sukně prostě tady chýbá a žuje na honoru. Když máš silonky a na tom ještě jeden takový materiál. Jinak jako se mi to strašně líbí tady k těm silonkám, víš čemu, k těm prostě botám, k těm kozačkám. Že to vypadá jako všechny ty sukně moc hezky. Takže budu muset teda přehodnotit, jestli si je budu nějak spravovat. Jestli to má smysl. Ten svetr teda nevím, tady vždycky, když se vidím z boku, jak to mám přes ty, jak to mám přes ty prsa, ale mi to přijde úplně katastrofické. Ale já se netajím tím, že mám prsa, ani tím, že mám břicho, jo. Ale přijdou mi ty sukně s tím vzorečkem o trochu lepší, jak ta teda bez toho vzorečku, jak ta první, ta mi přišla, že to tam šlo trošku víc vidět, všechno ještě. No a tady zase ten materiál, takže se rozhodnu a ještě se rozhodneme, kterou teda tu barvu. Se nebudu nechávat dvě skoro stejné sukně, že? Ale zdá se mi, že mi možná tahle seděla o trošku líp. Takže to ještě pak pořádně prozkouším. Jednou bych si chtěla nechat, ale říkám, budu to muset prostě, chápeš. Tady to veznu, tady to drží jenom takhle, ano, já to s tam vystříhám. Zlatý český ručičky. Je třeba si ukázat i nepovedené kousky. Všechny tady ty věci, teďka ještě spojím ten svetr, jo, i ten svetr a všechny ty sukně, i tato, jsou od značky Monki.
z nějakého důvodu jsem si asi už nebyla ve větším tahle sukně, takže o číslo menší jak ty, takže ji nezapnu. Ale je to hrozný, nemůžu vůbec v tom chodit, takže jako ani už asi nebudu zkoušet větší. Jo, tím, že je opravdu hodně dlouhá, a to si vem, že já jsem fakt vysoká a ta sukně je mi jako extrémně dlouhá. Nemyslela jsem si, že bude tak dlouhá. A jak vidíte, prostě crop topíčky mám hrozně ráda i ve svetrové podobě, takže jeden už mám. Moc se mi líbí ten svetr. Tady budu, víš co, já taky trošku vypadám jak ta Britney Spears teď, jak tančí s těma nožema. Tak tady mám ten popík. Líbí se mi ten svetr, líbí se mi tou barvou, líbí se mi, jak je měkoučký materiál, ale samozřejmě z boku, ještě jak mám tu sukňu a mám ty prsa, tak to není velká paráda, ale já budu chodit ke každému jako takto zpředu. No, tak to se nepovedlo. Dobře, takže tohle byl haul Zalando Lunch a většina věcí ze značky Monki a ty kabelky. Uvidím teda, co si budu nechávat. Ty sukně se mi líbí, já miluju teďka, já miluju podzim, miluju nosit sukně a kozačky a tohle. Takže zkusím to nějak vypreparovat, podívám se, kolik stojí, já ty ceny tady i napíšu, za kolik jsem to kupovala. No a to je vše. Díky.